laterální příští zkušili, otevřeme vloubní pouzdro, vylušujeme kyčel, a kyčel v okamžiku, kdy ji vylušujeme, tak si dáme do takovýhle polohy, kdo jste z vás byli na stále, do takovýhle polohy, kdy tady máte koleno, no, to jako řekneme koleno, tak to vám určuje potom ten úhel, podle kterého se řídíte, když potřebujete, tak krček se říznout. Ten krček se řeže v úhlu, který je v podstatě dán konstruktem jednoprotézisko, všechny protézy jsou stejný, to znamená, toto je rašple, kterou to rašplujeme to lože pro ten budoucí implantát a ten úhel, který tady paní žije naznačil, to je ten úhel, pod kterým budeme ten krček řezat. Jo? To znamená, že jsme se to připravili, máme vyluxovat kyčel, další díl potom je acetabulum, příprava acetabula, to tady dělat nebudeme. Takže takovouhle úplně stejnou pilou, jakoby používáme tady, používáme na operačním stále, si seřízneme ten krček pod tím naznačeným úhlem, který jsme si předtím určili, a to tak, abychom to řezali, já vám to ukážu názorně, ještě takhle bych to měl pravým úhlu, abychom to řezali opravdu kolmo na tuto rovinu, to znamená ne takto, ale abychom to měli opravdu kolmo na tuhle rovinu a ten úhel, ten je daný právě tím, jak ten implantát je konstruován, ta rašku je stejná jako ten definitivní implantát. Další krok té operace je takový, my děláme smyslenou zrnku, že jo? Ano. Jo, že si v podstatě otevřeme. Ještě máte ten jasně. Při necementovaný protéze si můžete začínacím blátem takhle otevřít tu dřeňovou hrudinu, nebo takto, tak abyste si získali spongiozní bloček, který potom se dá použít jako zátka pro ucpání dřeňové hrudiny, když se dělá cementovaná, když se dělá necementovaná, tak v podstatě začínáme tím, že si načneme dřeňovou hrudinu, někdo to dělá lžičkou, někdo to dělá vrtákem, nebo to, co máme v tom instrumentáriu k dispozici. Když uděláte ten jakoby náběh, jo, to pokračuje jednotlivýma frézama, které podle velikosti před operačního měření, my si na rengenu jsme schopni měřit, jak je velká ta dřevá rutina, že v podstatě jste schopni odhadnout, jak bude velký ten vrták. Potom postupně vrtáte tak, abyste šli v rovině té kosti, ani ne tak, abyste šli hezky podle té kosti. My jsme si předvedali ten dřevěný kanál, připravili jsme. V podstatě jsme z toho dostali veškerou spongiózu a teď pokračujeme rasplováním, to znamená od nejmenší rasple postupně větší a větší, až na tu, kterou si myslíme, že by měla být velikost. Takže v podstatě potom, v tom okamžiku tady si představte, že máte ten bérec takhle, už si určujete úhel, takzvaný úhel anteverze toho krčku, to znamená my zhruba od 5 do 10 stupňů. To znamená, potom lehce stočíte tu rašpli tak, abyste neměli novou anteverzi, ale abyste měli malinkou anteverzi. Od většinou si to ten náběh tady do toho kanálu jako řídí sám. Vlastně v okamžiku, kdy byste měli tu anteverzi patologickou, tak by potom mohlo docházet tu kašle, kusat si tý kašle při využívání. A to se tak bude do komunity, jo, malinko, aby se mi to dělalo. No opravdu tu technikou potom to je úplně nejmenší. A dostanete ten vzít. Postupně tam nacpete ten vzít, tak aby se opatrně. Když to tam hodně do toho mínete, tak to jako spukne. Jo. Když se dostali tu velikosti, tu velikosti, tak si to mělo být. Když se toho odmáčíte, ten říká, že tak to spukne. Ještě si pomůžu jednou tě letáky. Okay.
Jestli ten zrazí lentý dobrodé, že se cementovaný je takováno fixace dobrodéři je rána takzvaný presfit fixací, to znamená, vy tam tu endoprotézu jakoby naperete do toho předpřipraveného lože, ať už je to v jámě, nebo ať už je to ve femuru. Pak je ta endoprotéza tam pevně, v podstatě je to je o malinko větší, než je ten prostor, který připravili. Odchází presfit fixací, kdy máme rašpily tak, jak má být, v podstatě vevnitř v tom kanálu. V tom okamžiku, když je potřeba, tak si srovnáte tu, když to dáte na motoři, srovnáte si hezky tu plochu toho krčku, tak aby bylo zároveň s tím implantátem. A v této fázi si na tu rašpli nasadíte podle, většinou začínáme krátkou nebo střední dýrku krčku s hlavičkou, podle toho superzacítka hlavička vy už máte podle. Potom budete, tohle to děláte v podstatě poté, co jste udělali na C-tabulu. Takže máte hotovou rámu, v tomhle okamžiku teda pracujete s adekvátní velikostí hlavičky a vezmete tu kost, takhle tam se nastavíte a zreponujete ji zpátky do acetabula, vyzkoušíte si stabilitu, pevnost, tonus měkkých tkání, rizikové polohy, což je zemní rotace, abdukce, flexe, aby to nevyskakovalo dozadu, aby to nevyskakovalo z té pánve v podstatě při té zemní rotaci. To si odchytíte, na tom si vyzkoušíte různé délky krčku a určíte si ten, který bude váš definitivní. A pak v podstatě s pomocí takového speciálně dotloukacího bodce, jestli ho máme, tam takhle postupně kladivem natlučete tu endoprotézu. Jo, a tady už to je připravený, ale kdybychom to dávali do té nedodělané endoprotézy, tak uvidíte, že se tady potom teď ukáže ten presfit efekt, kdy v podstatě do té fáze teď to tam nebude, protože nemáme úplně připravený a v podstatě pak tam takhle na presfit poměrně se značnou silou naspěte tu endoprotézu, která má tuto primární fixaci v podstatě dřív té kosti. Sekundární fixace se odehraje později, zhruba v období 6 týdnů až 3 měsíců, kdy ta kost začne vrůstat do té endoprotézy. Tak jak jste to měli v ruce, mít možnost si možná ošahat, tak pak nasadíte teda definitivní hlavičku, ještě si znovu vyzkoušíte, zakloubíte a máte hotovou endoprotézu. Jak jste si měli možnost ošahat, jdeme s to jinám. Potom se do toho asi ťuknou kladivem. Takže do tohoto nástřih, do tohle porokoutu, tady jak vidíte, je, v podstatě to je, když se zapojíme mikroskopem, tak jsou to takové v podstatě lakuny, do kterých postupně roste ta kost a tím se odehraje ta sekundární fixace té endoprotézy. U cementované endoprotézy, leštěného typu, jak jste měli možnost vidět, Je to jiná situace samozřejmě. Ta cementovaná protéza, že naopak v podstatě to lůžko pro tu endoprotézu je cement, takže tam je interface mezi kostí cementem a mezi endoprotézou a cementem. A proto musí být ten povrch leštěný, aby tam nebyly žádné mikropovory a tím pádem mikropohyby mezi tou endoprotézou a cementem, který by se potom pákově přenášely na tu kost a způsobily by uvolnění. Ten cement, pokud se dělá cementov, tak jak se tam ta endoprotéza nacpe, pod tlakem, tak ona tam vtěsní ten cement a v podstatě ho jakoby vmáčkne do té kosti a ta spongiózní kost, která má v sobě samozřejmě pory, tak prostě ten cement se do ní takhle jakoby vpasíruje. Tam prostě a tady po chvíli rovně. Tak, ty rovně.
Plánování, správná operační technika, volba vhodné velikosti implantátu a pooperační omezení zatížení endoprotézy během její osteointegrace.